Tak tady okolo nás vážení proplouvá takový macek. Jsme mu trošku uhybali. Pak je obrovský. No úplně největší není, ale asi by tu naší skořepinku trošku rozboural. Tam na nás mával. Tamhle pán, co jde. Je to pěkný macíček. To je můj průvodce. Takhle chytáme. Mám to přivázaný na noze. Zatím tedy ještě ani záběr, ale uvidíme. Uvidíme. A takhle vypadají ty panorámata z té lodě lidi. To je prostě mazec. Tam už ruku dozadu nevykroutím. Jo, moc bych si přál nějakou rybu, ale zatím úspěch nepřišel, no, tak uvidíme. Tamhle tady proplouvá, to je spojení takový luxusnější mezi Lombokem, Gili a Padang Bay. Taky si to člověk zaplatí pěkně. Akorát se minuli. Další trajekt v dálce. A tamhle jsou ty zmiňovaný malý ostrůvky. A tento je větší, kde jsou fakt úplně luxusní lokality na šnorchlování. No. Já doufám, že nějaký záběr prostě přijde. Pevně v to doufám. A tamhle od někaď jsme vyplouvali. No, brázdíme tady moře, hledáme ryby. A ono jich je dost, ale ten záběr ještě žádnej, no. Si jsme nenarazili ještě na ty pravý žrabce. Tak jo, tak zatím. Čau.